Stejně tak jim v tom zabraňuje nedůvěra k institucím českého státu, kterou oni mají, protože je založená na jejich dosavadních zkušenostech s korupční praxí na zastupitelských úřadech či pracovnách cizinecké policie. Tam si vytváří svůj obraz o tom, jak funguje český stát a patrně právem jsou nedůvěřiví. Takže pracovník je tak oddělen od institucí právního státu, řekněme, kulturními bariérami. Je to jazyková a obecně kulturně sociální neznalost českého prostředí. A zároveň je silně nedůvěřivý k vnějšímu prostředí, neboť si je spojuje s korupční praxí konkrétních státních institucí. A to už mě plně zavádí do třetího kontextu, ve kterém chci popsat tu zprostředkovanou práci. A to je prostředí klientského systému sicilské mafie, které ve svých studiích popsali někteří italští autoři Arlacci, Gambetta a Charone. Český sociolog Jan Keller vychází z jejich práce při analýze fenoménu takzvaných sociálních sítí v prostředí slábnoucího moderního státu. Výzkumníci zabývající se mafií zkoumají její strukturální umístění v sociálně-ekonomickém systému. Součástí ekonomických aktivit současné sicilské mafie je podle nich také zprostředkovávání práce, proto se o mafii zajímá. Úryvek z práce Jana Kellera, který budu nyní ve větším rozsahu citovat, jakoby popisoval fungování tzv. Agenturní práce na současném českém pracovním trhu s cizinci. Ještě to jednou zopakuju. Čeští cizinci v Čechách jsou zaměstnáni zejména skrze agenturské struktury, struktury agentů. A to, co budu teď citovat, tak nepochází z prostředí české agenturní práce, ale z prostředí sicilské mafie. Pokud se někdo trošku orientujete v tom, jak fungují agentury v Čechách, budete patrně překvapeni rozsahem podobnosti. Není tolik znepokojivé, že mafie se chová jako ekonomický subjekt, tedy že podniká na trhu. Znepokojivé je, že její způsob podnikání odpovídá v mnohem tomu, co je vydáváno za nejperspektivnější formu podnikání v současných ekonomických podmínkách. Mafiánské firmy se vyznačují vysokou konkurenceschopností, schopností stlačovat na minimum platy zaměstnanců a velkou mírou disponibility finančních zdrojů. Konec citace. A jak mafie dosahuje své kompetitivní výhody, kterou je umění stlačit na minimum platy zaměstnanců? Na to říká Keller, nebo pracuje s úlivky jiných. Tohoto efektu je dosahováno jednak tím, že firmy se vyhýbají placení pojistného. Jednak vysokou mírou flexibility pracovní síly. Například zemědělští dělníci uzavírají smlouvy přímo se zástupci mafie, kteří je pak rozvážejí po statcích a ponechávají si za to část jejich platu, z níž neodvádějí daně. Rozvoz je naprosto flexibilní, přizpůsobuje se momentální potřebě jednotlivých statků. Sběrači oliv v průměru dostávají jen 50% příjmu ve srovnání s tarifem platným pro stejnou práci jinde v Itálii. Jakmile mafie koupí určitý podnik, ustávají v něm okamžitě aktivity odboru. To garantuje řadový firemní personál, jehož část se stává z osob kriminálně činných, z bývalých vězňů a také z lidí, kteří se stali klienty mafie. Existuje vypracovaný celý systém, který jejich firmám umožňuje výrazně snižovat mzdové náklady. Je velmi jednoduchý a efektivní. Na počátku stojí nemafiánská firma, která získá zakázku od státu. Pokud by ji měla sama realizovat, musí proplatit na mzdách zhruba třetinu z přidělených peněz. Zadá proto zakázku subdodavateli mafiánské firmě, která dokáže mzdy srazit a neplatí pojistné. Ta vykoná práci mnohem laciněji, o výnos se pak rozdělí. Arlacci uvádí, že takto podnikají na Sicílii a v Kalábrii také nadnárodní koncerny, například firma Coca-Cola. Konec citace. Mafie, stejně jako klientský systém ukrajinských dělníků nebo obchod s lidmi vyskytující se v prostředí vietnamských pracovníků, funguje jako zprostředkovávající síť. Zprostředkovává vztahy mezi lokální pospolitostí a vnějším prostředím a nahrazuje často státní instituce, například při urovnávání sporů, zajišťování ochrany, ale i ekonomických kontraktů. Mafie může fungovat díky nejistotě ve společnosti způsobené oslabenou mocí státu. Mafie neusiluje o zánik státu a převzetí jeho role pro řízení společnosti, stačí, aby byl jejím komplicem. To jsou okolnosti, jejichž náznaky lze dohledat i v české realitě.
Propojení agenturního zaměstnávání s širšími politicko-úředními strukturami na základě společně definovaných ekonomických zájmů. Důsledkem je neochota, nedostatek vůle jednotlivých státních či obecních institucí adekvátně řešit projevy porušování pracovního práva ve vztahu k cizincům. Domnívám se podobně jako Keller, že tato situace je způsobena strukturálně, historickými okolnostmi, měnící se vzestupné mobility a oslabování státní moci po pádu reálného socialismu. A vzhledem k těmto strukturálním okolnostem, které jsou velmi často příčinou utrpení konkrétních jednotlivců, se domnívám, že je na čase začít vést o pracovních podmínkách cizinců na území České republiky odpovědnou a otevřenou celospolečenskou debatu, která by neodrážela pouze zájmy ekonomicky zainteresovaných subjektů, s nimiž se ve většině případů český stát doposud ztotožňuje, ale především zájmy trvalé udržitelnosti české společnosti. Děkuji vám za pozornost.